Yeah, sure, Spocky, then I'm gonna be so like I am. Back up and send me again. Yeah. Maybe. This bad guy can bash again. Oh man, I'm just falling. Ma, I'm gonna go. Tak tebe slyšel asi, ale ne. Mě miluje. Dostali jsme druhý. On to nerozbíjí vůbec ty palety. But to be my barbecue. To vole, tady mě v životě nikdo nemůže vidět. Miluju pítěj klonet. Vás někom? Jo, pomek, mě neviděl Vekšový. Tak fajn, já jdu pro Káju. Nejdu. Jako ona mi poslala dvakrát healování, vole, a... Píča pojebaná, ty vole, opravdu. Ona mu šla ukázat, kde jsem. No, u mě dvakrát posrala healování, když běžel jinam, vole. A pak mi ještě normálně. No, ona mu prostě ukázala, že jsem tam schovaná v křoví, chápeš to? Já se tady s ním někde honím, víš co. Já se omluvuju, ale jdu tady ke genu. Ale furt je po mně. Už nejde. Shoot. Protože jde po mně, vole. To je fakt píča, ty vole. Pravdu. Ona ho, ty vole, to si dáš prdel. Normálně ho přivedla zase za mnou. Já jsem mrtvá na háku, by the way. Bunda pojebaná, ty vole, pravdu. Já mám chodí napsat, ty vole. To se jde. No bych ti sundala předtím, Kájo, že vím, že ty vole, on se vracel, ty vole, šel by znovu po tobě. Já vím. A ta píča je někde tady dole, vole, v baráku určitě ve skřínce.
Sedím se, že vole, kde je ta piča? Na hlavním baráku nahoře. Na genu. Má tak 70. OK. Není problém. Tak určitě, vole. Máš za to, vole, píčo blbá. On ji nechal bejt, on ji viděl a nechal jí bejt. A ona ten gen nejde dodělat. Chápeš to? Ona ho nedodělá. Proč ho jako nedodělává? Byla ho na 99 a teď je pod barákem na genu na hlavní ulici. To jsem zvědala, jestli nechává. Nezajímá mě to prostě. Teďka si rozbíjí palety. Píš, vole. Uložím videoklip a posílám to vývojářům, vole, na sil. Ti zabanujou kundu zase, no. Co, aby šla na heč, nebo co? Ne, prostě jenom farmí body, vole. Káč to musí uložit, protože ona tam má toto. To jak zavádí za náma. Mě dvakrát posrala hlídání a to může udělat každý, že jo? To vážně. A za zdržování hry ji nahlásím. Ahoj. Ani hry nemůže dostat ban, ne? Ty vole, běž už do prdele s tím. Může. A už na to asi nebudu koukat, ty vole. Bo ty potřebuješ celou tu hru, viď? Vyser se už na tento ten, ty krávo.
to musí být na maximum toho killera, ty vole. Vyser se už na tento tém do píči. Taky odnes na tu heč, už ne, ty vole. Tak už nezvedej, ty vole, ať se doplazí na tu heč. Boha. Že mě našel jenom proto, že jsem s ní odmítla dělat gel. A šla jsem se léčit tady do té boudy, že jo. A ona mě viděla, že tam jdu. Zacvatně je tu hejtí do píči. Nikdo nejde na hlasy. Tu moji lékárničku, kunda, jak ona se jmenuje? A, S, měkký I, M, měkký I, E, S. Počkej, pomalu, vole. A, C, nebo S? A, S, jako Saša. No. I, E, I, E, S, 88. Okay. Piča pes, vůbec to mám blbě, to mám nad vým tom. No tak vůbec. Ježiš, půjď ty mrtvá. A, S, I, M, I. Jo, dobře, já už to tady mám uložený. Okay. Tady má být teda moje. Do prdele, ty vole, musí se dobře načítat, vole, to mají taky debilně udělaný, vole. Dementi, pojebaný, vole, sraný. Žocere. Ti zabij, kurva, kundu. Já bych to musela nahlásit, vole, jako přes počítač, chápeš to? Mně to nejde prostě přidat ten videoklip, ty vole, přes tohle.